Že nožům zdar. Mám zde další nůž od firmy TRC, konkrétně Classic Freedom. Je to takovýhle menší nožík. Na délku má něco lehce přes 20 cm, z čehož ta čepel je 9,6. A tlouška to je zajímavé. Konkrétně tento kus má 2,3. Výrobce udává 2,7, nebo na obchodech, třeba na lamny nebo na euronožích. Je to zase na základě toho, jaký ten konkrétní materiál, tu tloušku jim výrobce nebo spíš asi dodavatel firmě poskytl. Neřekl bych, že to je nějaký vyloženě negativum, ale je to asi dost zásadní informace. Takhle pro někoho, kdo o tomto noži spekuluje, plánuje, že by si jej pořídil. Já jsem teda fakt za to rád, protože v uvozovkách zase mám těch harapáků docela dost. Cokoliv i takhle menšího, tak třeba s tlouškou nad 3,5 mm a veš, Takže mě to vyhovuje. Jinak je to verze a po finish a je to... Já se to pokusím zaměřit stávkující fotoaparát. No, je tady to logo uh, Virus Edition z roku 2022. Zase z doby, Kovidové a po finish s takovouhle, řekl bych, jako pěknou kresbou a naturál canvas kartou. Nuše v oblasti ruku je odlehčen. Má to nějakých, já si myslím, asi 90 gramů. Zase jo, bude tam uh, mírná rozdílnost na základě těch tloušek. Uh, je ještě k dispozici verze, vyrábí se saténová a ta má tloušku nějakých 3,2. Zase může to být individuální, jestli má člověk nějakou tu možnost si to přeměřit třeba šuplerou nebo mikrometrem nebo něčím takovýmhle. V zásadě prostě platí to pravidlo, je to takovýhle tenký utility EDC, ale s dostatečnou jako dílkou i ta rukověk je bohatě dimenzovaná já mám takovou střední ruku, ale jo, i někdo s větší také dlaní. Ty prsty už je to samozřejmě trošičku takové jako podprůměr, bych řekl, když to srovnám s noži podobných jako proporcí. Je to takový vyloženě tenčí, ale jo, jako dá se. Já tak nějak jako přemýšlím spíš zdali právě vůbec uh, ho budu používat jako na nějaký tvrdší v úvozovkách jako užití na nějaký takový ten lesní outdoor a takhle a nenechám si ho právě spíš jako takový to utility městský EDC, uh, že ten nůž bude hlavně řezat uh, ocel M390 uh, tvrdost tam měla být nějakých asi 61, 62 rokvala tady je ID k noži, samolepka. Jo, 61, 62. Výroba, podpis, sériové číslo, apokalyptik, to je vlastně ten apofinish. Tohle je de facto neměný, jenom vždycky se to potom liší na základě toho modelu. Jinak ty letáky a i velikosti samolepek nepřijde mi, nebo nezjistil jsem nikde ani, že by se to prostě měnilo na menší nůž, třeba menší samolepka, jo, nebo něco takového. Trochu jsem nad tím taky uvažoval. O krabicích tam už se to říct jako vyloženě nedá. Nůž má jinak šavlový výbrus, ten přechod, je takřka fakt minimálně znatelný. Jo, tady ta hranka. Mají to vybroušený do takového pozvolného spádu dolů. A nad tou fasetou je docela dost materiálu. Ono i ten úhel a výsledný nabroušení. Samozřejmě ten už je opravdu precizně zhotoven. Jako všechny TRCčka. se omlouvám, já tady většině bojuju takhle s tím zavostřováním, tady ocel M390, nerezová prášková ocel, seriový číslo je tady ze spodu. Tady název modelu. Tak asi spíš takhle. Plánuju samozřejmě pořídit nový mobilní přístroj na natáčení, ale ono ty plány někdy jsou ve výhlednu v hodně vzdáleném budoucím přítomném okamžiku. K noži je kydexové pouzdro s takovýmhle závěsem. Je to, to je taková jako fakt tvrzená guma. Myslím, že v tom bude vyloženě látka jako pro spevnění šrouby, což mě překvapilo na klasickou takhle tu křížovou hlavu. Co mě možná malinko tak jako zamrzelo, jsem nad tím přemýšlel, když by to člověk nosil jako neckknife, jo, že by ten otvor s tím dutým nítem mohl být, jako tady asi ne, ale kdyby to bylo třeba částečně jako prodloužený, aby byly takhle dva, pro tu šňuru, nebo já jsem vždycky tak byl zvyklý ty nože takhle nosit, i když jsem si třeba vyráběl svá kožená pouzdra. Ale jo, to je vyložený detail, no to samozřejmě bude, takže to bych se jakože fakt nebál. Tady zdrsnění pro palec, takovýhle drážky, všechno opravdu perfektně symetrický. I dutý nejty s povrchovou úpravou. Je to opravdu lehou linkej nožík. Jo, to je Falkniven F1, je prostě oproti tomu pomalu e, trojnásobný nůž na tu šířku. A tady nějaký takhle menší porovnání třeba se South Pole. Je vidět, že opravdu na to mysleli, na ten úchop. A když si člověk porovná ty rukověky, jo, že držel jsem v ruce od kamaráda vlastně i speed démon a tam bych taky vyloženě neřekl, že by to měl být nějaký tříprskák jo, nebo něco takového. Takže velice propracované nože, smysluplně dané názvy s příběhem a precizní výroba současnosti. Takže to už tak.